Petrapka je pro mě velký, velký muž. Muž, který se trošku minul stoletím. Myslím, že se narodil o století později, než by měl, ale přesto se mu podařilo se s tím vyrovnat a tady víc než hodně uspět a zanechat po sobě stopu, po který myslím každý touží, aby takovouhle stopu zanechal. Kterou vlastnost Petrou bych chtěl mít? Možná jeho stoický klid. Petra nic nerozházelo, byl naprosto šarmantní člověk, kamkoliv přišel do společnosti, všichni ho milovali. A myslím se, že se nenechal ničím vyvést z míry. Už jenom to, že vstával někdy ve 4 odpoledne a chodil spát v 6 ráno, takže měl život úplně přetočený, tak to možná mu k tomu taky napomáhalo. Ale všichni to respektovali a všichni ho brali takový, jaký je. To je pěkný.